Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o sourozencích, kteří milují kanadské žertíky. Dobrodružný film o ostraze státních hranic. Nebo drama posledních válečných dnů na Slovensku. Blázni, vodníci a podvodníci, ztracená stopa nebo v hodině 12. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.